Jsme v centru Prahy, v ulici Na Příkopě a tohle je nejvyšší patro sídla BH Securities. Mám tady dva vzácné hosty, portfolio manažery BH Securities, a to sice Lukáše Kudláčka. Ahoj Lukáši. Ahoj Štěpáne. A Kamila Bednáře. Ahoj Kamila. Ahoj Štěpáne. Pánové, letošní rok je na akciových trzích turbulentní a proto bych chtěl, aby jsme našim divákům shrnuli dosavadní dění. Kdyby si měl, Lukáši, začít na světových trzích, co se tam od začátku roku odehrálo? Tak na světových trzích je od začátku roku poměrně dlouhý výprodej aktiv a ten pokles je už velmi značný. Když vezmu hlavní indexy na americkém trhu, tak na Nasdaqu jsme ještě minulý týden byli okolo 30% mínus od začátku roku. Na S&P někde kolem 17% a na Dow Jonesu někde kolem 12-14%, což je opravdu jako značné hodnoty. Je to značně negativní začátek letošního roku. Ta doba je skutečně turbulentní, hodně se mluví o inflaci, o úrokových sazbách. A hodně samozřejmě do toho zasáhl i ten konflikt na Ukrajině. Kdyby si měl předvídat, myslíš si, že jsme už někde blízko dna, anebo jestli ještě můžeme jít na trzích níž? Čistě subjektivně bych si to tipl. Samozřejmě dno nejde nikdy úplně odhadnout, je to velmi plovoucí a poslední týdny nám ukazují, že vždy, když už si myslíme, že to narazilo na nějaké technické bariéry, tak to jde o něco níž. Což je dáno zejména tím, že některé fondy musí vyprodávat svá aktiva kvůli maržovým požadavkům a opravdu margin cally a ty nucený výprodeje a absence kupců na druhé straně vzhledem k tomu určitému pesimismu na tom trhu je značná. Takže vždycky nám to posunulo to dno o něco níž. Nicméně už vzhledem k tomu, co všechno je v tom trhu započítané, že prošly revize těch pozic, maržových pozic, tak už bych si i tipnul, že už můžeme být blízko toho dna a nějakého bodu obratu. Kamila, ty se zajímáš především o dění na českých trzích. Odlišují se nějak od toho, co vidíme ve světě? Tak ono, hodnotit ten český akciový trh, řekněme podle českého indexu PX, je trochu zrádné, protože musíme si přiznat, že ten český akciový trh je trochu mělký. Není to o tom trhu jako takovém, ale spíše o těch jednotlivých titulech. Ale přece jenom dobře, když se přece na ten trh podíváme přes ten index PX, tak je od začátku roku v záporných číslech, ne tak velkých jako indexy třeba ve Spojených státech, ale taky jsme v mínusech, ten trh je tažen dolů především finančními tituly, ale máme tady jednu silnou kotvu, která ten trh drží, to jsou akcie ČES a možná další zajímavý titul, který je na historických maximech, ale má samozřejmě velmi nízké zastoupení v indexu PX, takže na index jako takový vliv nemá, jsou akcie České zbrojovky, kterým se daří. Určitě, k těm konkrétním titulům se ještě dostaneme, ale když bychom zatím zůstali u toho hodnocení globálnějšího, takového, řekl bych, makropohledu, tak Lukáši, co teďka myslíš, že trhy nejvíce ovlivňuje třeba v Americe? Myslím si, že nejvíce trhy ovlivňuje ty inflační tlaky. A ta cenotvorba v těch vstupech jednotlivých společností je opravdu velká. To znamená, že pokud máme výrobní společnost a jí se zdražuje od energie, přes palivo v logistice, po základní suroviny, ze kterých vyrábí, logistiku na přesun těch surovin ze státu, kde to potřebuje, po v podstatě pracovní sílu, tak všechny vstupy jdou výrazně vzhůru. Spotřeba jako taková je pořád silná, lidé nakupují, a peníze mají a nakupují dost a nakupovali by i více, pokud by bylo možné více vyrábět. Na druhou stranu si ty firmy uvědomují, že pokud by zvýšily výrazně svoje ceny, aby reflektovaly do nich své náklady, tak by mohly tu spotřebitelskou náladu výrazně zhoršit. A to by potom samozřejmě mělo ten spirálovitý efekt a postihlo by to všechny. Takže oni ty své ceny relativně drží, ale ty náklady jim ubírají, takže jejich tržby jsou relativně dobré, ale ty náklady jim ubírají na té ziskovosti.
A to jsme viděli teďka v těch hospodářských výsledcích, že ta ziskovost skutečně šla dolů a i výhledy na ziskovost na celý letošní rok šly výrazně dolů. A to se samozřejmě dále negativně propsalo do hodnocení těch společností. Inflace asi největší téma i v České republice. Máme dokonce vyšší míru inflace, než kterou vidíme ve Spojených státech. Formuje to také ten náš akciový trh? Ty už si narážel na ČES, tomu ale vlastně to zdražování na energetickém trhu spíše vyhovuje. Banky, opět vidíme, že při vysoké inflaci nerůstají úrokové sazby, což je prostředí, které bankám spíše vyhovuje. Zasahuje inflace český akciový trh? Určitě inflace je jedno z témat číslo jedna v posledních měsících. Tady ale trhy už se možná dívají trochu dál, protože když zůstaneme třeba u těch bankovních titulů, takže samozřejmě Česká národní banka, ale i další centrální banky ve světě se s inflací snaží bojovat. To znamená, u nás zvyšujeme sazby razantně, v zahraničí ten růst sazeb je zatím mírný, ale očekávání jsou velká. Ale ty trhy už se na to dívají možná ještě trochu dál, že s růstem úrokových sazeb se můžeme v budoucnu setkat s utlumením hospodářského růstu, případně s recesí. Spotřebitelé mají vysoké životní náklady, běžní lidé, to znamená utrácet budou míň, to se na hospodářském růstu projeví. To znamená, já tam cítím konkrétně u těch bankovních titulů už tenhle ten rozpor. Ano, na jednu stranu v tuto chvíli banky budou mít extra zisky díky tomu, že řekněme spotřebitelům, kteří mají uložené volné peníze v bankách, tak nějakou úrokovou sazbu jim dávají, ale tu přebytečnou hotovost ukládají za mnohem vyšší sazby u České národní banky. Takže to je pro ty komerční banky pozitivní. Ale co, když se zvýší míra nesplácených úvěrů? Můžeme si říct, že při dnešních sazbách možná zamrzne hypoteční trh, takže tam nějaký růst objemu půjčených peněz se zastaví. Takže tohle zase hraje v tom hospodaření těch bank spíše negativní roli. To jsou ty dva faktory, které jdou proti sobě a uvidíme, který z těch faktorů v tom nadcházejícím období nakonec vítězí. Je pravda, že české banky měly excelentní výsledky, ale vidíme, že poslední dobou ty akcie nejdou tak nahoru, jak by třeba někteří očekávali. Každopádně pojďme naspátek do Ameriky. V Čechách se hovoří často o stagflaci. V Americe ale něco takového zřejmě nehrozí. Jak to vidíš, Lukáš? Pořád si myslím, že přetrvává takový dojem, že ta inflace může být relativně dočasná. To, že bude vyšší, než je klasický inflační cíl centrálních bank, někde kolem 2,5%, je už asi jasné každému. Ale to, že by měla přetrvávat někde na úrovních kolem 8-9%, si myslím, že ten trh nebere až tak úplně, že by to mělo být nějaké dlouhé období. Myslím si pořád, že ten trh bere, že ty inflační tlaky by měly mírně oslabit a měli bychom se zastabilizovat někde mezi tím, 4,5-5%, zhruba tak. To by potom znamenalo, že ty úrokové sazby nemusí jít nahoru zas až tak dramatickým způsobem, tak rychle a takovou výší, jako je to třeba u nás. Což by samozřejmě bylo i potom politicky neprůchodné. Čekají nás volby v listopadu a pochopitelně, když běžným spotřebitelům se zdražilo téměř vše, kromě úvěru, který se jim zdraží teďka díky růstu úrokových sazeb, tak by to mohlo negativně promlouvat do těch voleb. Konec konců včera jsme viděli, že byl pan Pavel na koberečku, aby nějakým způsobem o tom diskutovali, jak se má Fed dál ubírat. Takže když si vezmu, že ta inflace by měla mírně oslabit, už jenom na tom meziročním základě ve finále za chvíli začne mírně oslabovat, protože ten meziroční základ se samozřejmě bude počítat z mnohem vyšších čísel, tak na druhou stranu ty úrokové sazby nemusely jít tak razantně nahoru, nejenom kvůli teda tomu, že ta inflace bude nějakým způsobem stagnovat, ale i kvůli tomu politickému nastavení, tak ten hospodářský růst by potom neměl být tolik omezován. A když si vezmu, že by teoreticky mohlo dojít do bodu, že Čína se spustí znova naplno, ten dodavatelský řetězec by se měl zase trochu více rozeběhnout, a ceny základních surovin by možná mohly trošku klesnout, když jich bude více, stejně jako ceny základních komponent, tak si dokážu představit, že ty firmy toho ve finále můžou vyrobit víc
a ta spotřebitelská nálada je silná, to znamená, že i ta jich může koupit víc a to se pak propíše do HDP, které by nemělo za stolik klesat. Takže myslím si, že tohleto ve Spojených státech úplně nehrozí v současné době. Situace v České republice je ale odlišná. Tady se o stagflaci hovoří velice často. Dokonce už jsou analýzy, že třetí, čtvrté čtvrtletí letošního roku by mohlo znamenat nějaký mírný propad ekonomiky. Zároveň vidíme, že nálada spotřebitelů se také v České republice zhoršuje. Možná je to také velká odlišnost proti Spojeným státům. Jak to tedy dopadne tady u nás? Ano, musím říct, že ta očekávání jsou, nebo ta nálada v té společnosti je skutečně z mého pohledu spíše negativní, ale to je dáno tím, že u nás ty inflační tlaky jsou mnohem výraznější, než vidíme třeba za nějaký průměr v eurozóně nebo ve Spojených státech a skutečně tyhle ty zvýšené náklady se začínají velmi silně pociťovat ta střední třída, která má hypotéky, má bydlí v domech na hypotéku a ty běžné spotřebitelské výdaje se dramaticky zvyšují a dále zvyšovat budou, protože já se domnívám, že velkou část obyvatelstva teprve v nadcházejících měsících se na nich plně projeví v těch jejich peněženkách ty zražující se ceny energií. A stále tady máme hodně domácností, které před rokem, před dvěmi lety si zafixovaly ceny energií a tyhle fixace budou končit a ty jejich náklady se dramaticky zvýší. A tohle jsou výdaje, které ti spotřebitelé prostě musí zaplatit. Hypotéku musíme zaplatit, doma na něčem vařit musíme, svítit musíme. To znamená, začneme se omezovat někde jinde. Začneme se omezovat asi v tom sektoru služeb. To znamená, obávám se, že i po tom období covidu, který jsme tady dva roky měli a který tvrdě dopadnul třeba na pohostinství, tak se může další negativní vlna na ty hospody, na ty hotely valit, protože to je ten první výdaj, který český spotřebitel, pokud už mu v té peněžence nic extra nezůstane, tak to je první výdaj, který omezí. To je konec konců další velká odlišnost mezi Českou republikou, která musí celou řadu komodit dovážet a Spojenými státy, což je energeticky nezávislá země a naopak může celou řadu komodit vyvážet. Každopádně, milí diváci, kdyby vás toto téma více zajímalo, tak určitě si poslechněte offline Štěpána Křička s Michalem Šnobrem, dvoudílný pořad o energetice a tam všechny tyto aspekty vysvětlujeme. Pánové, už jsme u toho makra se zdrželi další dobu. Pojďme se podívat na konkrétní sektory, konkrétní společnosti. Lukáši, začněme u FANGu, u největších technologických společností ve Spojených státech. Jak se jim dařilo, těm dlouhodobým vítězům trhu? Mají teďka problémy? Dalo by se říct, že se jim dařilo někdy do února, března relativně dobře. A to, jak v podstatě trh klesal, hlavně v těch středních a menších firmách, v těch rizikovějších, v tom rizikovějším kapitálu, tak těchto z těch velkých firm se to relativně nedotýkalo tolik. Potom ovšem přišla série jako velkých zklamání na výsledky, kdy Facebook výrazně poklesl, což byl jeden z těch prvních, který opravdu zaznamenali dramatický propad na tak řekněme velkou a dlouho stabilně drženou společnost. 30% a víc bylo skutečně neobvyklé. To byl první, potom jsme viděli Netflix, který spadl o 40%, což bylo úplně nepředvídatelné a to jenom z toho důvodu, že v podstatě oni odepsali aktivity v Rusku a klesl jim počet jejich uživatelů, což není věc, která by měla být podle mého pohledu trvalá, nicméně trh si to přebral, je vidět, jak nejistý je. A když se potom začaly propadat i takovéhle společnosti, k tomu se přidal Amazon jako v podstatě zástupce toho e-commerce, toho maloobchodu, který výrazně snížil svoje prognózy ziskovosti pro budoucí období vzhledem k výrazným nákladům, které má, tak najednou vidíme, že v podstatě tady ty
řekněme, základní velké technologické společnosti, které držely oporu i třeba pro ty maržové požadavky těch jednotlivých fondů, najednou významně klesly a ty fondy musely redukovat jejich pozice. Takže řekněme někdy, potom ten březen, duben jsme už viděli, jak i tyhle ty velké společnosti výrazně zapadly a samozřejmě sebou vzali i zbytek toho trhu, protože v moment, kdy nám padají Google a kdy nám padají Nvidia a Amazony, tak v ten daný moment neobstojí ani ty ostatní technologické společnosti, které se svezly s tím následně potom také. Myslím si, že samotné ty firmy zdravé jsou. Oni, jejich tržby neustále rostou. Jejich ziskovost klesla, protože se jim do toho propisují vyšší náklady. Ale ty firmy se neustále rozvíjí, neustále inovují. To znamená, obecně si myslím, že ty firmy nejsou vůbec špatné, ale ten trh jako takový je vlastně stáhnul dolů a i zejména si myslím kvůli tomu, že byly nucený výprodeje v těchto z těch jednotlivých pozicích. Je teďka čas nakupovat se slevou, nebo ještě je čas počkat a sledovat, jak se to bude vyvíjet dál? Já bych tomu řekl dvě věci. Jedna je, že dno odhadnout nedokážem. A kdybychom to dokázali, tak tu zřejmě nesedíme. Ale pokud už nakupujeme společnosti, které mají za sebou dlouhodobý růst a mají před sebou předpověď nějakého dalšího pokračování, tak pokud je nakupujeme se slovou 30, 40, 50%, tak opravdu ten diskont už je velmi značný. To znamená, že v tenhle ten moment ty společnosti atraktivní rozhodně jsou. To je jedna část. A druhá část, druhá věc je, že my vlastně musíme přemýšlet nad těmi společnostmi způsobem, kde oni budou za 5 let. Ne způsobem, kde jsou dneska a kde budou za 30 let. A pokud si vezmu, nedokážu si představit, že bychom společnosti jako Amazon nebo Google mohli v současné době z nějakého střednědobého výhledu vynechat. A připadá mi to, že ani třeba ten Netflix nemůžeme úplně odepsat, jenom vzhledem k tomu, že mu vznikla konkurence a lidé se, řekněme, rozprostřeli do více produktů. Ten Netflix zůstává stále velmi silnou platformou. Stejně tak si myslím, že Nvidia nemůžeme odepsat, protože prostě potřebujeme její komponenty. Takže pokud se na to díváme ze střednědobého pohledu, tak tyhle ty společnosti všechny budou mít svoje místo. Otázka je, jak rychle porostou v nastávajícím světě, jestli skutečně bude tolik nových uživatelů Facebooku nebo Instagramu, nebo jestli skutečně bude ten rozmach těch grafických karet od Nvidia takový, jaký se předpokládá, když třeba bude postižený kryptosvět regulacemi a tak dál, a ta těžba se může omezit. To je otázka, ale na druhou stranu asi si ten svět bez nich v současné době nepředstavíme v následujících letech. A v tom případě ten nákup s tím diskontem je zajímavý a atraktivní. Kamile, ty už jsi tady hovořil o ČEZu a trojnásobně větší zisk jsme viděli v prvním čtvrtletí. Hovořil jsi tady o bankách, ale kdyby si měl zmínit ještě nějaké další zajímavé tituly z českého trhu, komu se dařilo? Já bych zmínil dva tituly. Prvním je Avast, a to z toho důvodu, ne ani tak z důvodu jeho hospodaření nebo z důvodu, jak se teď vyvíjí na trhu, ale je to proto, že Avast se stal terčem převzetí, nebo řekněme fúze s americkou firmou Norton, s tím, že ta fúze už měla být dokončena v březnu letošního roku, akcie Avastu měly být staženy z burzy a prakticky přestat existovat, ale stále je na trhu máme, jelikož britský regulátor oznámil, že fúzi zatím nedává zelenou a že se ještě detailněji s těmi parametry chce seznámit. A od té doby se trh vyvíjí celkem zajímavě z toho hlediska, že akcie Avastu oslabují, už jsou snad níže, než kde byly předtím, než ta nabídka na převzetí někdy v loňském roce na trh dorazila. A v tuto chvíli, pokud se podíváme na současnou cenu akcí Avastu, které akce obchodují na trhu, dneska je to někde nějakých 144-145 koruny za akcí, a vzhledem k tomu, jaká je ta nabídková cena za převzetí, tak je zde potenciál dneska už více než 30% růstu. To znamená, když to řeknu jednoduše, britský regulátor se
si chtěl vzít dodatečný čas na prozkoumání a měl by rozhodnout do konce roku. Pokud tomu dá, řekněme třeba v listopadu zelenou, tak cena Avastu by měla okamžitě o nějakých 30% vyskočit. Potenciál směrem dolů z mého pohledu je spíše omezený, protože už celkem hodně oslabil. To znamená, to je jenom takový jeden ze zajímavých titulů, spíše z toho, co se aktuálně děje na trhu. Druhý titul, který bych určitě chtěl zmínit, což je trošku moje srdcová záležitost, jsou akcie České zbrojovky, které, tuším, to bylo minulý týden nebo 10 dnů zpátky, zveřejnil hospodářské výsledky za první kvartál a ty byly fenomenální, jak co se týče meziročních nárůstů tržeb, meziročního nárůstu v prodaných zbraních. Ale ty zveřejněné čísla prostě nejenom překonaly i ty nejoptimističtější odhady analytiků, kteří tento titul pokrývají. To znamená, jde vidět, že ta jízda na té české zbrojovky v tom, jak se jim daří ve světě, primárně ve Spojených státech, ale i v dalších zemích, je velká. A ten příběh, který akcionáři České zbrojovky před 2 lety při IPO přednesli, tak zatím ho do puntíku plní a je tam další potenciál, protože ty očekávání a ty plány do budoucna jsou vysoké. Česká zbrojovka není jediným úspěšným IPO na českém trhu. Viděli jsme tady úžasný příběh Pilulky. V tuto chvíli začíná i IPO společnosti Gevorkyan. Mohl by si nám, Kamile, říct něco k této společnosti? Ano, společnost Gevorkyan je s námi jako z BH Securities už řadu let provázaná. Pomáhali jsme jí při její rozvoji tím, že naši klienti koupili v minulosti její dluhopisy. Nyní teda Gevorkyan jde na parket pražské burzy a věřím tomu, že to bude úspěšné IPO, a to z toho důvodu, že ta společnost je prostě fantastická. Má úžasné know-how, úžasné výrobky, úžasný vztah se svými zákazníky. A co je alespoň pro mě velmi důležité, je ten důvod, proč jde firma Gevorkyan na burzu a co chce udělat s těmi penězi, které od českých investorů získá. A ten důvod, proč ty peníze chce, je jednoznačný, a to je financovat další rozvoj. Čili firma se chce dále rozrůstat, má nedostatečné výrobní kapacity na to, jak obrovská poptávka je po jejich výrobcích, čili společnost potřebuje postavit novou výrobní halu, nakoupit nové výrobní linky a v podstatě uspokojit tu silnou poptávku. A věřím, že ten růst, který u té firmy vidíme, růst v tržbách, růst v ziskovosti, takže bude i v nadcházejících letech dále pokračovat. Milí posluchači, kdybyste chtěli se zúčastnit IPO společnosti Gevorkyan, stačí navštívit web www.gevorkyanipo.cz a tam najdete všechny potřebné informace. Lukáši, zazněl tady zajímavý tip z českého trhu. Kdyby si měl našim divákům dát nějaký tip z Ameriky, případně dalších zahraničních trhů, které by to byly? Já bych si vybral asi 3-4 společnosti, a každý z jednoho segmentu. A jsou to technologické společnosti nebo ty růstové společnosti, protože na ně je i to portfolio toho fondu založené. Jsou to společnosti nejenom teda sídlem ve Spojených státech, ale i z jiných zemí. První by byla Spotify, teda evropskou, a obchoduje se na americkém trhu. Spotify mi přijde, že má velmi silnou pozici ve své uživatelské základně. A myslím si, že
ten její rozvoj v rámci těch podcastů je velmi dobře uchopený a prostor pro výtěžnost v podstatě těch neprémiových členů té služby je velmi značný, takže prostor k rozvoji má. A vzhledem k tomu, že ani ta konkurence jí příliš nedokázala oslabit tu společnost, jako je Apple Music nebo další, nepodařilo se jim natolik prosadit, to Spotify je v tomhle tom segmentu ve své podstatě hegemonem. Takže tahle ta společnost byla výrazně stlačená v ocenění o 60% dolů. Ta cena je velmi atraktivní. A druhou firmou, kterou bych zvolil, tak je singapurská společnost Sea Limited, také obchodovaná na americkém trhu. Je to v podstatě singapurský Amazon, e-commerce společnost zaměřená, má ale i silnou divizi mobilních her, to znamená e-games, s tím, že má zároveň i fintech, protože v rámci toho zprostředkování těch obchodníků poskytuje i ty platební služby. Je velmi rozšířená v jihovýchodní Asii, velmi dynamicky roste, a má velký hotovostní polštář a i když neustále reinvestuje do svého dalšího rozvoje, tak jak to Amazon dělal před 10 lety, tak dokáže udržet tu svoji bilanci velmi, velmi dobrou. Ta společnost má velmi dobře našlápnuto i třeba na trhu v Brazílii, rozšiřuje se a myslím si, že ten pokles, který byl někde z okolo 350 dolarů na nějakých 75, je opravdu už velmi přehnaný. A další bych zvolil tak je americký Palantir, který zejména i v dnešní době toho konfliktu na Ukrajině dodává v podstatě, dalo by se říct, operační systém americké armády a tajných složek ve Spojených státech a jejich partnerům. A s tím, že se vidím v současné době, že výrazně rozšiřuje svoji pole působnosti i právě v Evropě, v Německu, po baltských státech, Itálie a tak dál. Takže našlápnuto má velmi dobře i na další trhy, kromě amerického a toho angloamerického. A zároveň mu silně a velmi silně roste divize komerčních zákazníků, kteří jejich software na optimalizaci nákladů, na zpracování velkých dat využívají čím dál tím častěji. Takže tahle ta společnost je stlačená taky, řekněme, o 60% dolů v rámci toho výprodeje, takže velmi atraktivní cena. A poslední rizikovější ze segmentu vesmírného průmyslu bych zmínil společnost Rocket Lab, která spojila dohromady fúzí menších společností nejenom to vypouštění těch menších satelitů na oběžnou dráhu, ale zároveň i samotnou výrobu těch satelitů. Takže v podstatě dokáže all-in-one poskytnout řešení pro kohokoliv, kdo chce nahoru dostat nějaké svoje zařízení. A ta poptávka potom spuštění je enormně roste. Opravdu je velmi dramatická. A vidíme spoustu různých vědeckých ústavů, univerzit, úřadů a samozřejmě komerčních společností i v souvislosti třeba s internetem věcí, který chtějí nahoře mít nějaký svůj satelit, nějaké svoje měření, nějaké svoje pozorování. A ten segment vlastně těch vesmírných technologií význačně roste. Takže to by byl asi v podstatě jako poslední typ. Děkuji za zajímavé tipy. Ještě se zeptám, jak v tuto chvíli vypadají fondy, které investují dynamicky? V současné době se jim nedaří od začátku roku, protože pokud vezmu, že Nasdaq byl ještě minulý týden od začátku roku minus 30%, v současné době někde minus 23%, těch posledních pár dnů květnu to přidalo, tak i ty fondy samozřejmě čelí jako těm výprodejům. A když jsme se na začátku bavili o těch FANG společnostech, tak pokud máme Netflix minus 50%, NVIDIA minus 50%, Facebook minus 40%, Google minus 30%, Amazon minus 30%, tak nemůžou ty fondy reflektovat nějakou pozitivní hodnotu. A s tím samozřejmě spojený ty střední menší podniky padaly více. Teď jsem zmínil několik typů, které jsou o 60-70% od začátku roku nebo od listopadu vyklesané. Takže spousta fondů velkých, jako Apollo, Tiger a podobně, ARK, tak jsou 60-70% v mínusu. Od začátku roku více jak 50 čelili maržovým požadavkům, museli vykrývat, doplňovat kapitál. Ta situace tam opravdu není vůbec jednoduchá. V těch fondech růstových není vůbec snadná. Ale třeba i fondy, které byly zaměřeny hodnotově na maloobchod,
na energetiku, na podobné další, tak také nejsou v plusu. I ten malý obchod, když jsme viděli Walmart, minus 15% intradenně, Target minus 30%, opravdu ty poklesy na tom trhu plošně jsou od začátku roku jako značné. Možná se chce říct, páni investoři, už je čas. Víte, jak je to tak, že, když to znáš, je to tak, že v moment, kdy se píše v novinách, že ten trh je špatný a že všechno padá, tak bývá nejlepší dobou k nákupu, protože v moment, kdy se začne psát, že ten trh je skvělý, že je levný a že je dobré ho na něj nastoupit, tak většinou už je o velký kus jako zpátky. Kamile, my jsme se tady v našem rozhovoru bavili o rozdílech mezi světovými trhy a tím českým. Zde asi je další velký rozdíl. Předpokládám, že třeba konkrétně tvé české dynamické strategii se v letošním roce daří. Ano, musíme říct, že přece jenom ty tituly, které jsou na pražské burze, jsou spíše hodnotové, konzervativní a v těchto dobách nejistoty investoři vyhledávají právě tyhle tituly, takže pokud vemu tu českou korunovou dynamickou strategii, kterou mám na starost u nás, tak se nám od začátku roku nebo v tomto roce daří, jsme nějakých necelých 5% výše, s tím, že těmi hlavními tahouny toho portfolia jsou, jak už jsem říkal, akcie ČEZu, akcie České zbrojovky a určitě to, co tady nezaznělo, tak akcie Philip Morris. Takže to jsou ty tři hlavní silné tituly na pražské burze. Pokud vezmeme z těch dalších titulů, tak ano, na bankách jsme v posledním období trochu v mínusu, ale ten potenciál obratu tam stále je a v nějakém menším zastoupení máme v portfoliu, nebo v těch posledních týdnech jsme přidali do portfolia právě akcie Avastu, které jsem tady zmiňoval, z toho zajímavého důvodu dokončení té akvizice, a nebo akcie CTP. Pánové, já myslím, že se tady určitě nevidíme naposledy, takže budeme sledovat aktuální informace a naše diváky o nich budeme zavčasu informovat. Děkuji, že jste byli mými hosty. Díky. Díky za pozvání. A vážení diváci, nezapomeňte ani na naše další díly v cyklu Nad věcí. Najdete je na YouTube BH Securities. Naschledanou.